Attention for the Admiral. New orders? I am the Princess Qin. Please. Jsem princezna Queen, ráda bych se seznámila se zvyky vašeho světa. No, McDonaldy, KFCčka. Člověk, co se sám vypracoval, nestydím se za to, klidně mi říkej Wibbly, tak mě ostatně budou titulkovat v pohádkách. Titulovat v pohádkách. Jo, raised the settlement. To by si taky zasloužilo nějakej to. Nějakej... What? To jsem si nikdy nevšiml. Viděli jste, jak odehnal ty? What? Méďa Béďa! To je interaktivní Méďa Béďa. That's awesome. Pane Zoom? Pan Zoom kamera? Ano. Tak mi říkávali. Ale teď jsem extra Zoom kamera. Tak. Dobře, tak to rozjedem. Těším se. Začali jsme takovou krásnou epickou skladbou na začátek. Takže. Zase nevím, jak se to hraje. Ono to prostě není to klasický ano. Nebo jako je, ale jako jiný malenko. Teda já nevím, jestli jsem se usadil zrovna úplně jako dobře. To je takový dost zajímavý ostrov. OK. Bacha, ano, tady tudy povede cesta. Běžte pryč, huš. Přegenerovat? Jako fakt? Mám to přegenerovat? Jako vážně, ne? Tady je největší místo, takže... Takže ještě bych mrzkl někam... Někam sem. Jak by mohla hrát nějaká western hudba. Ale nikdo nic neříkáte, jo, takže stavím dál. Kromě toho člověka, co napsal přegenerovat. Přesně. To je ale jiná ta, ne? To je jiný biom, ne? Je to tak? Trochu promícháme kafičko. Tohle myslím na desce, tohle ta skladba. Myslím, že teda ty 100% jistý. Já myslím, že jo. Je to ještě horký. Je to horké. A kdyby to bylo moc nahlas, tak si řekněte. Jsme dneska nějaký hluchý zase. Tak se to mohl vycentrovat trošičku, co? Se nepovedlo. Za mě neutrácet. Ty krásu, ale je to hodně daleko. Za mě neutrácet. Ano, zatím nám to jde jako skvěle. Je to pořád starý svět, ale je pravda, že mám žlutější filtr a trochu jižnější typ flóry. Já jsem právě, tam byla totiž nějaká tundra, ne? Nebo něco takovýho. Nebo ne?
se tady pořádně roztáhneme. Tak. You reached a new milestone. Asi bych mohl jako spíš rozjet to dřevo nejdřív teda. Rozjedem to dřevo. Budu v tom trochu tápat, no, se omlouvám. Počkej, tohle já vlastně můžu prsknout sem. Nebo jsem idiot. Nebo ne, je to jedno, ne? No jakože... Prakticky bude stačit. Když... Tundra 2205. Ale tady něco taky bylo. Tak to byla ta Afrika. Ale jo, máš asi... Jo, Tundra je ve 2205, no. Jo, tady bude nějaká ta výsadbička, že jo. Protože... vlastně. Pom pom. Chci to udělat efficiency. Unbreaking a silk touch ještě. Okay. Very nice. Very nice. Tam to má 15, ne, oboje. Já jsem to měl možná šoupnout ještě. Jdeme. Ale počkej, tady můžeme šoupat, jenom nás to bude stát prachy. Já jsem to měl šoupnout, protože když to budu mít takhle blízko, tak se mi tam to... Tak se mi tam nevejdou ty... Ale že bys myslel tu přemrzlou tundru zvanou Arktida. Ne, tu ne, tu ne, no. Ne. Přemrzlou tundru ne. There aren't enough of us. Já vím. Na tom pracujem. To ovládání obrazu přes VASD je takový ně. Tohle jsou hezký stromy. Ty vole, co se stalo s tou hudbou? To nějak zní líp? To je divný. To se mi nezdá. Co se s tím stalo? Ain't perfect, but what is? To nějaké podezřelé. To se mi nezdá. Je tam víc? Bylo na čase. Bylo na čase. Jako ten, já nevím no, mně prostě přišel ten playlist takovej to, anebo... Vzhledem k tomu, jak je ta hra komplexní a velká, tak možná tam toho soundtracku právě proto mělo být víc. Ale teď to zní fakt dobře, ty jo. Jakože... I'm surprised. I'm very surprised. No, přeji vám ještě jednou hezkou středu. Krásnou budovatelskou středu. Doufám, že se vám tato ano série, doufejme, že to nezabalíme. Budeme se snažit, jo. Budeme se snažit. Tohle, jako teoreticky, když mě to bude bavit, tak jako můžeme vydržet až klidně do vydání City Skylines. Land of Lion. No, asi jo. No takže Afrika, ne? Nebo? Jako jo, já vím. Ale teď to hraje už dlouho furt ne původní soundtrack. Což je to zajímavý. Nevím, jak, já jsem asi divnej. Anglanuk, čau. Ahoj, jak ta hra je výzva a není vůbec jednoduchá, ale si Skyline jsem miloval. Počkej, teď se bavíme o čem? O Anu? Ha!
Beatli jsme 14.4, 2070, beatneme 18 a potom si dáme ještě ty starý díly. Na ty se nejvíc těším. Jenže tam není příběh teda, no. Tam není příběh u těch starších, jestli se nepletu. Možná tam něco je, ale nevím. Afrika má skvělý soundtrack. Tam je ta naše společná oblíbená, myslím. Já jsem hrdý fanoušek Anna a i hrdý sběratel a strašně bych měl rád tu sběratelku 14.4, kde je kompas a nějaký jim ty ovořechy, ne počkej, co tam je? Co to tam je? Tam je nějaký ten pitlík s něčím. Nebo možná nějaký datle, ne? Nebo něco? Ne datle, vole, počkej, to je blbost. To je tam datle? Fakt? Že by to zvládli? Byly tam datlečky? Kvůli dopravy? No, já jsem takový modař. Zrovna jako jediná hra, kterou primárně zvládám omodovat je právě City Skylines, no, protože hlavně kvůli té jednoduchosti toho, jak se to moduje, že jo. Doufám, že stejný to bude s dvojkou, tam by to možná mohlo být ještě jednodušší. Podle mě hlavně kvůli tomu, že tam bude podle mě ta synchronizace, aby nedocházelo k tomu, co docházelo u té jedničky, že vlastně jako člověk udělal nějaký mod, že jo, a potom se třeba na to, ne, já nechci říkat vykašlal, no prostě přestal dělat aktualizaci toho modu, že jo, až potom toto do kopru, často to rozbíjelo tu hru. Takže možná, že tohle to bude ošetřený. Mám takové jako takový šimrání, jo, není to. No, to by vlastně potvrdilo moji tu, kvůli tomu paradox, k těm paradox modům. Aha, zase mi bliká kamera, no. Protože vlastně, když budeš mít jednotný svůj jakoby modovací, něco jako je tady mod IO, tak jsi vlastně jako za vodou. Teoreticky. Nebo jako máš nad tím možná lepší přehled? I don't know, nevím. You farm elf can't even roll up silage. Reklama. Je to hezký. Líbí se mi to. Jako na Anu bylo vždycky strašně krásný, jako to, že to všechno fakt hodně žilo. Jako těch animací je tady úplně hafo. To jako je bomba. Ano. Jdeme rybařit. Já doufám, že mě chápete, jak to myslím. No? Dneska zrovna není ten den, kdy umím vysvětlovat věci. Od teď můžeš přesouvat více objektů najednou. Použij nástroj pro přesun a označ objekty, které chceš přesunout. Pozor, objekty, které přesuneš do lokace, kde nemohou stát, budou zničeny. Takže já jich musím... Počkej, já fakt můžu přesouvat víc? Takže... Jak se to dělá? Jak může přesouvat víc těch budov? No dej se mody aplikovat na všechny PC verze Steam, Epic i Microsoft Store. Dle smírného pásma. Jedle. Seš vedle, jak ta jedle. Škoda, že to nemí nějaký brush to. To je 150 farmářů. Ale tohle je taky trochu předělané, ne? Že tady udělali tyhle ty... Tyhle tady jsou To tady nebylo, ne? Tyhle ty dvě ty.
Nebo byly. Tohle je totiž dobrý. Strašák. Je tady strašák. Je tady strašák. Když máš nakliklou ruku, tak prostě klikni a táhni a označuj budovy. Aha, to jsem právě zkoušel, jak jsem to... Aha, ok, tak jsem to zmáčknul blbě. Nebylo tu stavební nabídku rozdělené budovy a dekorace, koukám, je to skvělý, to se mi líbí, to se mi moc líbí. Hele, tohle to mám z Twitche. Já nemám asi všechno nachytaný, ale... Aspoň něco. Tady ta Majestic hudba je ale skvělá teda, no. To se musí nechat, to je fakt jako... To je dobrá. No, počkej, jo tohle, no ty šablony. Ty šablony. Že ti to okopíruje třeba celý ten... Ten komplex. Že jako to označíš. A ono to funguje. Tak to je hustý, no. Wow. OK. Jo, to bylo, ty vole, jsem to sdílel. To na ty šablony jsem sdílel. To je dobrý. To na ty šablony jsem sdílel, no. Grass is greener on the other side. Oblečení. Ovčí farma. A to postavíme asi to. Malé skladiště. Já furt prodělávám. To se mi moc nelíbí teda. To se mi vůbec nelíbí. To je debilní určitě, když teda někam jenom. No, zkusíme to dát sem. Jo, docela to poštelovalé, no, to je hustý. No až teď se mi zdá, že to nějaký víc poštelovalý. Možná, že jak jsem si nechal tu pauzu, takže mi to teď přijde, že to nějaký víc poštelovalý. To radši obejdu, bych měl jako prostor. Tohle asi taky není úplně dobrý koncept, ale já to ještě tak přendám. Tak máme 30. A 30 vyrábej to, no tak to je skvělý. Asi si s tím budu trochu hrát, když už máme tu volnou hru. Je to čtverečkovaný kartáč. Počkej, kde to je? To chci. Vylepší mrakodrap. Jo, tak tomu jsem se ještě furt nedostal. Kartáč na stromy. Kde je kartáč na stromy? Chci kartáč na stromy, to zní skvěle. Oh, ty vole. To jsou ty jiné. Jo, hořící ráj. Tam jak byl ten megastrom, že jo? Eden Hype. To je nabíc se zkrášlením. Počkej, kde je? Kde máš ten... Um,
Ale to jsou jednotný, ne? Tohle? Já jsem na to klepal, že jo, ale to je po jednom. Jo, aha, není. Aha, aha. OK, dobrý. Tak to jo. To je v pohodě. To nevypadá zle. Takhle je to zajímavý, ale není to zlý. Nevypadá to zle. To je v pohodě. Já jsem právě hledal, jako, že to má nějakou samostatnou tu. Ty vole, nemáme furt moc peněz. Můžeme rozšiřovat. Se to trochu zvedá. No, já přemýšlím, jak tady aplikovat svůj stavební systém. Bude debilní. Ale já to zkusím. Zkusím udělat takhle, jo. Musíme to udělat takhle. Mně to ujíčko přijde strašně na hlas. A nevím, jak ho stlumit. Zkouším jiný stavební systém. Domizi, ty vole, máš strašně delay. Aktualizuj si to. Jo, no jo, ty vole, ježiši. Tak, hele, ale počkej. To přece ničemu nevadí. V menu by to mělo jít stlumit, no ale já jsem to tam nenašel. Jsi tady nebyl na začátku streamu? Ne, to jsem nechtěl. Přijde právě, že to je docela jako nahlas, no. Takový malinkatý zázemíčko. Tam to chce rozrůstat, ty jo, ale já nevím. You reached a new milestone. Tam má se to automatiku. Kde to je? Kde se to zapíná? Já se to nepamatuju. Honest work. That's all we ask. Podržení klamice se živí, že se všechno. To bylo taky v nastavení? Left ahead. What's your trick? Co je to za trik? Profesionální play samozřejmě. Je to hezký. Ale nemám na to. Automaticky nejde. Já myslím, že jsme to tady nějak to... Jakože fakt ne. Já si pamatuju, že jsem tady něco takového viděl, nebo ne?
To bude asi jenom ty ikony, no. Asi jo. Ale třeba na to bude mod. Tak jo, no. Dobře. Bude z toho clickfest trošičku, ale to nevadí. Už vyděláváme plus 20. Neuvěřitelný. Nic mi nemusí zjišťovat, prosím tě. No není to tady. Tady je jenom to hlasitě zvukových efektů. A když to sundám, tak to stejně je slyšet. Nevím. I don't know. Asi to nejde. Musel bych extra přidat hudbu a všechno to ostatní asi ubrat, ale to už vlastně mám. Mám. Takže smolík. Nejsem moc spokojený. Nespokojení farmáře. A. Ah. Zrovna jsem vyplejtval dřevo. Má taky tak debilní rozměr. Buďte šťastní. Dobrý, nebo to je v pohodě. Ještě tu pálenku musíme rozjet. Nějaký bramboraj. Stay for it. Nejdřív takhle. No, to možná bude stačit. No fakt, že jo. Boys. Stand back, I would. Looks like the tubes need a flush. Saint City. To mě teda pěkně... Jak se bude jmenovat naše město? Nevím. Chvalín zní dobře. Je tady někdo z Chvalína? Je tady někdo z Chvalína? Vaše město se právě stalo slavným. Co mi zavřelo meničko z toho? Tak jdem pálit ty brambory. Je to lepší, no. Možná, že teď je to až moc. Nestačí možná to 90. Je to totiž strašně trhá uši, já slyším, jak to cvaká a... Tak rychle pálíme. Pálíme, pálíme. Ale mám tam mám postavit tu požární stanici už teď, nebo je to blbost? Protože my vyděláváme plus 2, jako jo. Takže úplně bych počkal. Já bych počkal.
You reached a new milestone. You reach a new milestone. Můžu už hořet, já vím. A co jako? Počkej, potřeby. Uzeniny. No, možná ty cihly by byly asi docela dobrý, že jo? Počkej, to ložisko bylo někde tady, nebo bylo někde úplně jinde? Aha, já nemám farmáře. Jsem to tady tak krásně vyupgradoval, tyjo, až z toho nemám farmáře a nemám ani dřevo, tyjo. Se spustíme nějakou větší výrobu. To mám nějaký úkol. I've something to put before a townsperson. Dostal jsem něco na starost. Zastracená divoká zvířata mi žerou moje slepičky. Ty chudinky jsou tak vystrašené, že už celé týdny nesnesly jediné vejce. Guvernére, pochytejte je, prosím, ty neřády. Najdi a vyzvedni divoká zvířata. Myslíš tady toho psa? Dostal jsem kamaráda. Běžný předmět, místo využití lodě. Něco na loď jsem dostal. Tak to asi jako můžeme použít, teoreticky. Já nevím, přes co mám ovládat hru, jestli přes VASD nebo prst. Klávesnice. Prst! Sedněte. Automatická oprava plus 100. To dobrý. To je hezké. Co se mohli trošičku udělat explore, co? Se nemusel být úplně od věci. Koupit auto od ESI. Ale no tak. Jdeme. Aha. Ty vole. Ten dom je to zakřik. Ještě vychází noviny. Dobrý no. Tak jo. We are in trouble. Koukneme se na noviny a uvidíme to aspoň. Vypukl požár. Ale, no tak, to bylo určitě těsně, než to dal do tisku. Nebo to takové farmářské pracovní síly. Je to dobrý. Ve městě Chválín vypukl malý požár. Objevují se obavy, že se z něj může stát vše pohlcující inferno. Inferno destroy your settlement. Nedostatek farmářů ve městě Chválín znamená problém pro lokální produkty. Potřebujeme veškerou dostupnou pomoc, jestli letošní sklizeň nemá skončit katastrofou. Printed news ever die out? Why should it? Not an inclination of yours, is it? Já furt nevím, jak se jako vyplatí to, no. I don't think it too severe. Jste šťastnější, než si myslíte. Kývejte si před očima a kivadlem a opakujte slova, jsem šťastný. Přesně. Anything else? Then I'll send it out. Jak to, že tam hraje ta hudba? Jo, já jsem ji možná zapnul, aha. Tak to sorry. Je to přestane. A to je by the way, ale super detail, jako no, to s tou hudbou. Potřebuji dřevo. Kde je malé skladiště. No, rozjedeme výrobu a pam. Let's talk about. Trochu to tady hoří, no. Klasika ano. No, klasika ano.
Ve 14.400 se pohybuju ve ASDčky, já jsem v pohodě, ale tady mi to prostě nesedí. Aha, ono to chce 5 cihel. To jsem trochu nezvládl teda. Co budem dělat? Kde se prodávají nějaký cihly? Tam vane vítr. Nahoru. Tak já pojedu třeba nahoru. Když tam vane vítr. Jo, aha, to jsou odbory. Já jsem idiot. Cihle, sorry. Já se potřebuji prostě odpočinout. Já si prostě potřebuju odpočinout, jako. Tady je jistá ukázka toho, že mě možná šlehne. Vyšlo na blogu Empory, na Kansas. Jestli se tam někdy objeví moje město, tak dám vědět. Ale určitě se podívejte na blog. Emporia je taky fajn. Aby to nebylo jakože self-promo. Prší ne, tak to bude v pohodě. To se uhasí. Krásně nám leje. Ale našli jsme nějaký ostrov. Neobydlený ostrov. Jako měli bychom expandovat, no. Měli bychom expandovat. Tady asi nahoře nic nebude, ne? Když je pravda, že minule jsme vlastně jedno to AIčko měli úplně někde v rohu. To je hezké. Ale prší na celý mapě teď. Asi prší na celý mapě. No jestli jsme měli nějaký zátoce, tak já to mu tady dolů. Můžete to otočit, kluci. Já jsem nějaký flipnutý úplně, kdybych měl stát takhle. Ajaj, přátelé, ajajaj. Se nepovedlo. A je potřeba to dřevo hlavně. Nějak pomalu to jede, to mi nelíbí. Na čem je kapátko? Jak my to tady uděláme? Tady je stovka. Nice to meet you. I just returned from my expedition. Já tě poznávám, právě jsem se vrátil z expedice. Jsem Bente Jorgensen, prezidentka Jorgensen Foundation. Foundation. Na C-čku? Aha, proč je na C-čku? C jako capátko. Já to dám radši dál. Thank you.
Dneska ten výpadek těch bank byl jako dost nepříjemný. The fire left ruins behind. I love the fire service. They help me a lot. Přesně, mě taky. A mě občas musím postavit, no. Tak co vy tady? Tell me you are moral and not yet another crook-fingered wretch. Jo, našli jsme toho. Flagship awaiting instructions. Železo, uhlí. Nakupujeme jídlo. Vězeňské mýdlo. Palečka alkoholu. Ovlivňuje lihovar, pivovar, bramborová farma, chmelová farma. Je to drahý jak prase teda. Tady nějaký ostrůvek. It's fine. New orders? New orders? Je 8, já půjdu zkontrolovat ceny. I'm back in just a minute. Jsem tady takový tý poloze, který bych nejradši usnul teda, takže... Ty vole. Nazdar! Nazdar. Bude Tjordesová ti žádá o povolení osídlit... No, no. I'm sure I can explain this to the trustees. Ale co když to budu furt odmítat? Zautočí ty jedničky? Nezautočí, ne? Flagship ready for orders. Flagship ready for orders. Ne, dobrý. Jde na by. Jde si nekecáš. Co je víc farmářů? Víc farm boys. Více farmářských bojů. Pokud ano, tak jsem tě, tak tě neznám a nikdy jsem tě neviděl. Objeven nový ostrov. Načrtávačka. Hra uložena. Game save. Jste raději kostel, jo? Spokojenost je asi velmi důležitá. Já teď nevím, co je prio. Já myslím, že ta spokojenost, ne? Je priorita. Prakticky. Jakože... Tam to hodně jako ovlivňuje ten... Ty kráso 25. Ale nějak se nám to... Jo, aha. No jo, no. Trust me, I'm engineer. Dobře. Těch tam bude, hele. Těch tam bude. Spokojenost dává více peněz, ano. Tak jsem to myslel. Z hlediska finančního. Objevím nový ostrov. Je to overload. Intel Inside. Hmm.
25, jo, to tady budu... Já nevím, vyplatí se postavit ještě jedny? Tady. Tady tři. Tady jsou jenom čtyři. Well. That's all, folks. Je přijde, že to... Nějaký pejsce tady. Takže já to chci mít rychlejc. Ale zatím si udržuju styl, což se moc často nestává. Very nice. Táhni z vod naštvané Annie, nebo ti udělám díru do plachty. A čím, prosím tě? A čím jako? Aha. Ty vole, tady nějaký dělo. Pryč. Pryč. Shit. Shit. Zapomněl, že tady má děla, ta potvora. Au. Ty krásu, to letí strašně daleko. We'll give it our best. Ready as we can be. Coordinates plotted. We'll give it our best. Ty vole. Chip under attack. Mě mrskne. Ale oni daj. Ty vole, další. No to snad ne. Uh-oh. Doprčit. Kde jí? Perhaps you are a dragon among mortals. Fly upon a cloud. Já se tady dám úkol. Ne. Dělej. Every man will be avenged. You self strengthen. Nehybat se. Nehybat se. Pasivní obrana. Ne. Běž do hejzlu. Běž do hejzlu! Tak to nedá, že? Ty vole. I am a humble servant of her majesty, called upon for delicate occasions such as these. Oh dear, lost your flagship. Well, I'll see what I can rustle up. Nějaká proaktivní. Nějaká proaktivní, slečna. A dál. A co teď? Firewood must gather before the thunder.
I'm dead? Počkej, tady je. Už ho vidím. Dobrý den. What a jolly, jolly surprise. Za 5000. Ano, ano. Hi, hi. Tak jsem přišel o ten. Jo, sídlo je fajn. Je tady klid. Všichni jsou spokojení. Koně tady má. Veselýho pséka. Vinice. To nehrála teda, no. Vrátíme se domů, aby jsme to tady trochu zkontrolovali. Takhle ten, no. Za 25, no. Je čas. Já to nenápadně v obědu? Jak mě to nenápadně v obědu? A seberu ty věci. Flagship at your service. Tak rychle ujedu. Ne, zmizela, druhá je. Štýzman. Madame Kahine, to je ta, jasně, vím. No, tady jsme chtěli rozšířit toto, já tady mám ten úkol furt. Vyzvedni zdobený klipr. Mně se nechce teď. A buď to splním, nebo to nesplním, to je jedno. Potřebuji hlavně ten kostel, pojď. Jsi money. Kostel by měl být správně na kopci, že jo? Ještě někde tady třeba? Nebo to zkusit hodit takhle jako... Tady a nějak to obejít. Je tady kopec. Tady je kopec. No, bych to dal někam sem. No to dost cestí. Než to tady možná, než to tady postavíme. Dobrý nápad. To je, jak se to ruší. We earned this. Tak. Všichni povinni do kostela. Zatím to město stavíš pěkně. O, děkuji. Aspoň něco se dneska daří, jo. Aspoň něco. Tady bych dal taky možná nějakou zeleň, no. To by se taky mohlo. Tohle vypadá dobře třeba, jako. To je na screen. Došlo mi kafe normálně, už tam mám poslední tu. Ten
Nechce si rozpět úplně to centrum, no. Jakože stavím to podle toho, jak mi to sází ty věci, takže... Ctrl Gčko. A tady byl na to nějaký button, ne? Ne, Ctrl... Nízké, tak aspoň, že tak. Tady jak spadneme ještě kolem toho kostela. No víc jsem idiot. Objevena nový ostrov. My jsme našli princezu Queen. What? Zastaví taky zajímavě, to jo. Toto je zajímavý koncept. No to rve, ona to taky rve docela k tomu, no. Ale taky docela. Taky docela sviští, ale líbí se mi tohle, no. Tohle je pěkný. Jak stavíte ty, to je pěkný. What? Jakože... Jakože není úplně blbá. Není úplně blbá. Není, hoří. Mobilizovat! Fire is devastate your city. Plachty, chleba. Jo, my máme ty grubské udeniny. Minuta, minuta. No, jedny zatím asi budou stačit. Velmi posvátní. To prskne asi se. Pět? Ale dobrý, ty to jde. Tak, tam postavíme grobské udyniny. To se jenom mají stejně zepředu, že jo? Tak. No. Hra uložena. Uděláme dubbing 18. Fresh as a daisy here. Nějak málo oblečení, se mi nelíbí. Nějak velmi málo, jo, a ještě to musíme upgradeovat. Napisujeme to oblečení. Že by to nestačilo. Asi to nestačí, jo. A už tady teď pojedeme asi trochu přes limity. Aha. Chytré AI. Asi to už upgradem, ne? Až budeme mít teda 20 těch. Já můžu koupit cihly. Abych někde koupil cihly.
jsme zaparkovali tady někde nahoře. Jak si najít Lorda Richarda, ty? Nebo počkej, tady je ten jeho, ale... syn, ale... To, Alzahira. Je noviny. Shit. Ochlazení vztahů. A ne, Havermáš na vás nepohlíží jako dříve. Podle zasmušilých ambasadorů jde prý o důsledek našich vrozených rozdílů. Doufejme, že nutnost zachování dobrých vztahů se sousedy není přehlížena. Riziko nepokojů plus 25. Do hajzlu, já to vydal! Damn it! Have a note but knocks all my life. That you live with the shame in your paper. Ujela mi ruka. Admirable. Ujela mi ruka. Do prčic. Jenom plus 25%, to je v pohodě. Pam. Tyhle oni zase chlastají jak nemitý. Proč chlastáte? Já jste taky naštvaný z novin. Ale dobrý, minus 5 jenom. A moc nechlastají, no, jsou naštvaný z novin. Chce to víc chlastat. Třeba budeme muset expandnout. Tohle je tak skvělá skladba. Dám takzvané pruhovité pole. Oh yeah. Vítejte v roce 1800. Mrknu. Zní to velmi zajímavě, to mě zajímá. Co se nevejdu kvůli tomu. Zvláštní vydání. Zemědělství vykročilo vstříc pokroku. Farmy po celém světě jsou vybavovány sily, které slouží k uskloňování krmení pro hospodářská zvířata. No. I know you're busy, but I've a favor to ask. Pšenici. Já jsem z toho vždycky strašně překvapený, přitom jako to vím, někde tam vzadu to vím, prostě. Look sharp, the governor's here. The governor's here. Spíš chlastejte. Sakra, mě padají peníze. Kosmetické DLC. Změny vzhled budovy. Vánoce, Vánoce přicházejí. Šťastné a vesel. Tak dík domyslel.
A ještě tě čeká hodně překvapení. Dobrý, děkuju, to mě baví. Tak to DLC nemáme. Já nemám všechny DLCčka, jak je to možné? To budou ty, já vím, no. Ty asi nemám, no. Vlastně no, už to vidím. Nemám Fiesta Pack, nemám National Park Pack, nemám Dragon Garden Pack, nemám Old Town Pack, nemám Industrial Zone Pack, nemám Season Decoration Pack, nemám Vibrant Cities Pack, Pedestrian Zone Pack nemám, to je škoda, to jsou docela hezký detaily, co? Vehicle Liveries, City Lights Pack, Holidays, Holiday Pack a Assumance Pack. Ty krása. A kolik by to asi vyšlo? Vibrant? Budu si to pamatovat. Ale mají to v bundlu. Mají to v bundlu za 25 euro. Což ti vychází o dost lépe teda, než kupovat každý po jednom. To je dobré. Oh God. Oh Jesus. No. A tak tady bychom mohli potom někde udělat ten park. A to byl vlastně to nevíde, že? Chceme to postavit takhle. Tady mikroúkoly jsou povinné. Jak rozšířit do světa zprávu o klubu rváčů, když se klubu rváčů nesmí mluvit? Já to vím přesně, v pravidlech není nic o fotkách, sejdeme se na tržišti. Vyfoď bojovníky. Jste bojovníci? Oh God. A little love is all we ever wanted. Máme ludního architekta. Klub rváčů, myslel jsem, že o tomhle nemáme mluvit. A poslední tři nemám ani já, no vidíš to. Cože? Tak to je neuvěřitelné, jak se to mohlo vůbec stát, ty jo? Ta. Chleba. Teď to začne, no. Rozjedeme chleba a rozjedeme ty sila. A já teda jako přemýšlím, že to ono. To tu udělám separé skladiště. Já to nechci no, nevím. To bych ušetřil, že? A zkusme to narovat se. Tak moc tě nenadchla? Cože? Tohle bude v denním tisku. Jako vedle těch, to vypadá trochu blbě, ale... Dance Gaming zítra od 15 začíná vysílat Starfield.
jsem na to zvědavej. Jsem na to velmi zvědavý. Přest víte tak debilně. Třeba dvě políčka aspoň. Chci aspoň dvě políčka. Let's do this. Tam něco bliká. Tví farmáři by chtěli nějakou mouku na vylepšení svých receptů. Jak bude tvé město růst, začnou mít obyvatelé nové potřeby životního stylu. Jejich naplnění je nepovinné, ale mohou ti přinést unikátní bonusy. Vyber obydlí, pokud chceš vidět víc. To mi tady nikdy předtím nevyskakovalo, ale tyhle ty typy. To jsem tady dřív neviděl, nebo si to nepamatuju, což je věc druhá. A tady udělám aspoň trochu ten. To se jakože neřeklo. Aspoň, aby se jim tady jezdilo líp. No a jdem pálit ten chleba. Budeme pálit chleba. Chleba. Ale budu potřebovat i obilí navíc vlastně, kvůli těm silům. Že jo. Takže budeme postavit asi ještě jednu. V tom packu je prvních 6 DLC. Oh shit, ok. Tak nic. Tak nic. A to budu muset rozšířit, jo. To mi neříkej. Jsi takový nějaký vláčný. We lack the requisite materials. Requisite materials. Ale jsou tam ty dobrý? OK. To je jediné štěstí. Sakra, kam to rovná. Na tento. No, tak asi z druhé strany spíš. Radži. Howdy. Karl! Čau Kájo, zdraví tě Kájo. Čau. Vítej v mé továrně. Na velmi kvalitní livestreamy. Počkej, takhle musíme. Šunková pizza je naprosto v pořádku. Paráda. Jedinej jeden člověk z našich hostů neví, jakou chce pizzu. A neuhádnete, kdo to je. Nebo jo, možná uhádnete. Hahaha.
To je správná odpověď. To je správná odpověď. No, už tady mám nějaký questy na zítra, jakože teda krom toho, že už se to tady sestavuje, tak ještě jako vytrhnout podlahu, vysát pro jistotu, prostě to tady cleannout, no, pořádně. Pro jistotu. Ale já si třeba myslím, že to tady máme čistý, teda jako. To je takový domácí quest. Takový domácí quest. Vyleštit kliky, přesně, skleničky nablejskat, takhle. Ale máme tam zatím jeden Havaj. Je tam jeden Havaj. Je tam jeden Havaj a to je všechno. Já si tam ještě dopíšu teda nějaký ty. A já jsem si udělal takovou krásnou Google tabulku, víš? Já ještě to jo, já ještě zítra, dneska už na to asi peču, ale zítra to, komu jsem nehodil adresu, tak hodím adresu. Pak jsem na to úplně zapomněl. Ale mě, že všichni máte objednáno, ale nevíte, kde to máte objednaný. Hele, pozitivní zpráva, Senžene, pozitivní zpráva. Máme novou matrac. Takže mi tady totiž ten gauč i v základu strašně tvrdý, jakože fakt jako je to na hraně dost jako nějakýho normálního spaní na tom. Ale naštěstí máme novou matrac. Máme novou matrac. No a potom je tady nafukovačka teda, no. Potom je tady nafukovací. A vypadá to, že asi budete dva, kteří tady to přečkáte noc. Ale toho druhého se nemusíš bát. To je můj prime moderátor, který už vlastně jako nedělá moderátora. Nebo minimálně tady má meč teda, jmenuje se Defikátor. Ten bůh ví, kdy se objeví, jo. Protože on přijede prej rovnou zdovolený, prostě přiletí letadlem. Jo, takže jedeš zpátky, takže ne. Dobře, v pohodě. To není problém. To je v pohodě. To je v pohodě. Tak aspoň budeme mít nějakou to, no. Matračku. V pohodě. Úplně v pohodě. No problem. Jo, je to jako hodně free, no. Je to hodně free. A jsem vás nechtěl nějak to časově svazovat. Tak snad to bude v pohodě, no. Snad to bude v pohodě. Máme tady kvůli tomu kvůli těm dronům máme GoPro u stropu plus o pauzách, aby bylo vidět, že je to fakt jako že to furt jako jede, všechno. Tak tam bude pauza napsáno, ale pojede to GoPro ze zhora, takže na nás bude vidět. Prakticky. Jak to ve Vyvolených, nebo ve Velkým bratrovi. Mám už naskočit na to mejdlo? Ne, nechci. Nechci naskočit ještě na mejdlo. Jak chci tady to? Jinak děkuju za dotaz, jo, teď jsem se aspoň trochu probral. Jak tady nemlčím. Nebo já se dneska úplně nemlčím, ale cítím, že jsem takovej trochu to, no. Takový, jak to říct, vláčnej. Ano, jsem vláčnej. Jsem vláčnej. Se na poslední chvíli objednával ještě jeden mikroport, protože já mám fakt jako blbej pocit. Já jsem počítal.
Já jsem na nás úplně zapomněl prostě jako jo. Já jsem pozval prostě tolik lidí, kolik mám portů, ale už jsem zapomněl přečíst nás dva se Sanel jako, what the fuck, prostě. Proč? Proč? Ach jo. To umím jenom já tohle prostě. Ale já vím, že to vypadá strašně, jo, jdeme si, ale snaha byla. Jsem se snažil to trošičku to. Bude to určitě pecka. No, uvidíme, no. Jako, hele, takhle velkou akci jsem ještě nikdy nedělal. A už ne, ty vole, s takovýma hvězdičkama. Víš, jakože my děláme každý rok ten Silvestr, jenomže to je taky, to není full setup, prostě jako nějaký obrovský stream, ale je to něco jako menšího. I když je pravda, že to dá taky docela zabrat, no, protože já to všechno tahám k našim, tu techniku, takže jako, tam to vypadá taky zajímavě. Ale to. Jinak máme takové prosté obydlí, tak doufám, že se tady naši hosti neleknou, to, jak to tady vypadá. Kuchyně jakž takž, podlahy příšerný, dobře, tady je nový koberec, naštěstí. Je tady vymalováno, je tady vyměněný to světlo u stropu, okna jsou vyměněný, ale jako už mají taky dost, a na ty snad někdo koukat nebude. No. Tady je reálně, tady jsou všude plynový topení. A někdo tady rozstavil normálně tím topením, rozstavil to ten parapet umělohmotný, co tady je. Tady je normálně ohnutý parapet kvůli tomu topení plynovýmu. No to jsem neviděl prostě. To někdo musel fakt úplně zapnout na maximum, to topení. To topení za celou tu dobu, co tady jsme nikdy nevyšlo na ten nejvyšší stupeň, jo. Normálně, no je tady rozstavený toto. Jenže to by se musel celý vyrvat, že jo, tady ten, to je, že jo, na okno, to je pod oknem, že jo, to by se musel celý vyrvat. Ty to vyfotím. Tam to schořelo, to není dobré. To není dobré. No, tyjo, zítra čtvrtek, to strašně letí. To je úplně příčerný, nemám z toho dobrý pocit. Cože, já to můžu přepínat? To jsem vůbec nevěděl. To je hustý. Ale ono to musí být u cesty, že jo? To je debilní, teda. Já se tady za nějaký drobný přesunu. Jako nevím, kolik lidí přijde, no. To jako fakt vůbec nevím. Záleží, nevím. Nedokážu odhadnout. Ale tak doufám, že to třeba jako bude víc než 10, teda. Když už tady do toho investuju tolik času. To bylo ono právě, no. Já jsem se fakt jako nemohl rozhoupat, jestli jako tu desítku jako slavit nějak, nebo se na to prostě vykašlat a přejít to. Proper job. Jestli se na to prostě nevykašlat. Šéfe, nezvěrozumě, že bude v silech málo krmení, to není problém, budeme to prostě dělat jako dřív. Já ta produkce hold nebude tak vysoká, dokud zase nezasím dodávkom. To je v pohodě, ne? Vysiluje to hodně to skladiště? Musím si to opakovat, no, abych nestresoval, no, zbytečně.
Jako, ty si řekneš, jo, bude to v pohodě, budeš vyčilovaný prostě a taky strašný slovo. Jo, budeš prostě si to, budeš relaxovat. No jo, ale někde tam vzadu furt, tak jak to chceš mít prostě všechno dokonalý a no, znáš to. No, tak přece jenom furt malinko stresuješ, no. Ale já jdu na ty, počkej, děť mi to, ne. Děť mi máme prsata, ale budeme potřebovat ještě. Přímo vzkvétáš, děkuji převelice. Já chci ušetřit za ty skladiště, takže já to možná... Ale kašlem na to, dáme to sem. Jo. Nevýhoda těch mini dronů teda je, že ta baterka, ty baterky, které se do toho dávají, ono jich je jako několik, ale oni strašně málo vydrží, takže ten průlet na ty kruhy, no oni to nejsou kruhy, oni to jsou čtverce, tak je strašně omezený vlastně. Jakmile to začne klesat, jakože to nechce lítat nahoru, tak je úplně jasný, že ta baterka už je prostě slabá, no, tu chvíli. Nejsou to moc dobrý baterky v tom, jenomže ono asi... A i v tomhletom časovém jako... Už rozmezí asi nesehnal ani nový, no, takže... Jestli vůbec se do toho dají sehnat nějaký jiný. Tohle jsou nějaký specifický. Hele, tak ale jednou za 10 let, no. Ať už to dopadne, jak to dopadne? Tak to nějak dopadne. Cityman 2023. Look busy people. Mám to rozšířit tady? Aby se spíš hodilo tady. Aha, my máme plný zásoby. Bych rád rozšířil asi to, ne? To přístaviště a dal bych tam ten sklad. Hezky. Máme sklad. Většinou toho, čeho se člověk hodně bojí, je nakonec úplně v pohodě, že jo? Jsem klidnější. A já se toho nebojím, jakože bojím. Jsem spíš nervózní, no. Což neznamená... Což není úplně strach, je to prostě takový to... Takový ten otazníček, no. Ale jo, bude to snad cajk. Já hlavně nechci, aby mě trolila technika. To fakt nesnáším. Ono stačí prostě, aby se ti někde to, že jo... To stejně jak na začátku dneska dnešního streamu, že jo. Prostě tady rozdvojka blbne, ty vole, a... Už mi to automaticky přidává nějakou... míru... nervozity a... Bude to tvá psychická podpora na telefonu. Ale nám dochází ryby. Sweet as a spring meadow. Šťastný lou a rybolou. Nech se stoly prehýbají. Ale ovlivňují se nějak ty rybáři tady, nebo ne? Ne. Hm.
Ano, pro jistotu se ptám radši. To je prostě, ale furt něco, jo. Teď vlastně jako jsem řešil hub. A než jsem přišel na to, že ten blbeček má slabý zdroj, mi to furt odpojovalo věci, že jo. Já říkám, ty vole, co budu dělat, teď já jiný nemám. Proběhly drobné investice, no, krom teda těch pic a pití, tak to ono. Tak tady proběhla investice do těch světel, do toho zvuku trochu. A naštěstí tam to není tak zlý, no, jakože. Já teď mám takových mikroportů, že nevím, co s ním budu kdy dělat potom ještě někdy. Třeba se to někdy bude hojit, možná. Já to tak my na Silvestra využijeme max 2, že jo, vždycky. Ty světla jsou fajn. Ty světla jsou hodně fajn. Já jsem to včera ukazoval Sanel. A to úplně. Pow! A to má RGBčko, takže to prolíná barvy. My jsme teda jako přemýšleli, jestli dávat za sebe jako prolínání barevný. Jestli to nechat jako, aby se to prolínalo. Nebo tam nechat stálou barvu. Došli jsme k názoru, že tam necháme prostě nějakou takovou tu Twitch barvu svítit jenom. Na druhou stranu, zase by asi bylo lepší, kdyby se to nějak jako měnilo, ale nevím, no. Možná to asi necháme jenom svítit, no. Já si myslím, že to je taky v pohodě. Myslím, že je to taky v pohodě, když to bude svítit. A já hlavně se musím podívat, jak to bude vypadat na kameře, protože ta fialová není úplně. No. Já myslím, že jedna barva zůstává tak 2 sekundy, jako jo, jak se to prolíná. 1, 22 a 20. Nějak takhle to přebírá, jo. Mezi těma barvama, mezi tím RGBčkem. Tohle je moc rychlý, ještě malinko pomalej. You mustn't. Ano, tak ty země budou mít fakt radost, tyjo. Ale ono to nespadne, ne, do té války si říkám. Já si taky myslím, že ne. No, já jsem, no, asi jo. Že jako ta statika je asi lepší, no. Jako můžeme to průběžně změnit, ale zjistil jsem jednu nedokonalost. Je to Čína, no, takže. Zkoušel jsem to teda fixnout, ale když už budeme přepínat. Má to dokonce i stroboskop, takže. Když budete chtít někdo epileptický záchvat, tak stačí říct. Můžeš to přepínat podle her? No to je právě ono, no. Já se to nechci moc dotýkat, jako no. Protože ono, když se to rozhodí, ono se to totiž. Já to vysvětlím. Oni ty světla jsou propojený kabelem. Takže jsou synchronní. Jenomže je k tomu rádiové ovládání, které ale ovládá oboje ty světla. To znamená, že občas se stane, že to uposlechne ne to jedno světlo, ale oboje a rozhodí se to prostě. Jo. To jedno světlo musí být to master světlo, který řídí to druhý. Jenomže jak já máčknu prostě toto, tak mě občas přeletí ten signál na to druhý. Proč to takhle ty Číňani udělali, nevím. Ale prostě, no je to na facku. Ono to totiž, jako, oni takhle, ty světla by se měly dát potom připojit na nějaký jako pultík, víš co, jenomže ty vole, já na to nemám tady, jako, žádný pultík nemám prostě. Mám jenom ten ovládač. Takže to.
Prostě k tomu druhému světlu nesmím být moc blízko, abych ho nepřepnul, jinak to jako je v pohodě. V rámci možností. Ještě to zkusím nějak odfiltrovat, že tam dám třeba trochu alobalu, nebo já nevím. Jo, já jsem to zkusil, že jsem tam dal takhle jako alobal z jedné strany a to. Aby se to jako odstínilo. Nebo aby se to zastínilo, takhle. Je to takové čudné, no. To je jedna z těch nevýhod, no, o kterých jsem jako nevěděl. Potom jsem to řešil jako s Gamesem, že, protože on tyhle ty světla má. Velmi nás ale překvapilo, že to neovládáš. To je takovýhle... Kde to je? To je prostě takovýhle, takový ten klasický prostě, tenhle ten hajzl malej ovladač, jo? S tím IR-kem, že na to musíš jako mířit. Ale ono to není s IR-kem, ono je to prostě rádiový. Takže kdyby to bylo aspoň s tím mířeným, tak se to, že zakryješ ten senzor na tom druhém světle. Nezakryješ, ono je to rádiový. Takže tohle to může být kdekoliv. A prostě... To jsou komplikace, které tě prostě nenapadnou, když si to koupíš, že jako... Teď budu desynchronizovat světlo, že to... Jinak teda... mám vypnutý příspěvky v průběhu toho 12-hodinového livestreamu, mám, ale předplatný jako normálně běží. Resuby a tohleto. To mám vypnutý, takže to, protože mě jako napadlo, že bych jako třeba, když přijde sub, nebo resub, takže bych tam právě pustil na chvíli ten stroboskop, jakože wow, hustý. Jenže já se bojím, že se mi to zase rozladí a já budu muset přes všechny ty lidi tady líst, vypnout první světlo, zapnout druhý světlo a tohle, ty vole. Bude zrovna september. Ježiš, no jo, ty vole. Já jsem to úplně zapomněl. Já jsem úplně zapomněl, že nějaký september. Hele, kdyby to byl ten poctivej, pravej september, tak je to o 50% dolů. Hele, 2 hodiny hrám. Ale oni to teď jako dávají jenom za... Jo, dobrý, jako počítá se to, je to sleva, ale... Když byly ty poloviční, to byla jízda. To byla jízda. To bylo fakt hustý. Ty poloviční byly fakt hustý. Kdy vyjdou nový noviny. Je strašný. Jdeme na to mýdlo. A to tady když tak potom posunu. Počkej, co to chce? Ježiši Maria, traverzy. Druhá je. A na ty jsem úplně zapomněl. Já myslím, že to je nějakých 25 nebo 35% dole. Je to psali. Jinak je teda super, že jakožto partner mám teď tu podporu jako od toho Twitche, jakože když jim něco napíšu, jo, je to 25%, no. 25 na 3, 30 na 6. A je to myslava na merch. Jako okno. Ty jo, ale taky domysl, já ti řeknu. Naplánovat ty vole 12-hodinový stream na jako den po vydání Starfieldu, to taky nebyl úplně nejlepší. Jako velmi špatná marketingová, jako to byl velmi špatný marketingový tah, jako to. Oni už to mají zítra v předpřístupu, streameři jako Dance Gaming a Koch. A já budu koukat asi na Dana. A ty vole, no prostě dal bych si facku, no. Nenaděláš nic, no.
Uvidíme. Uvidíme. Ale tak jako jasně, asi na to lidi nebudou primárně primárně čumět celý den. A ještě to naštěstí, počkej, kdy to vychází? A 6. Oficiálně to vychází 6. Ale dá se to hrát už od 1. Kdo si jako pořídí, myslím, nějakou tu lepší edici, nevím, teď z hlavy. Ještě tak mě opravte. Takže furt to není jako, furt to není ten pík asi, možná. Na druhou stranu možná právě kvůli tomu na to bude víc lidí koukat a tím pádem možná nebudou koukat na nás. Ale my třeba budeme taky tak originální jako Starfield. Dance Gaming včera, zítra no. On si, on dostal teď nějaký pack od, bylo to od Xboxu? Vypadalo to moc hezky. Vypadalo to hezky. Držím tomu palce no, ať to není průšvih. Od Bethesdy dostal no, přímo balíček. To je super. Ten stream deck Starfieldovej. To je dobrý, no. AG502X plus RGB. To je dobrý díl, no. Hele. Sugoi. No. A Grelus dostal to stejný, nebo tohle ten pack? Hezké. Já jsem furt nepochopil to teď s tím City Skylines. To s tím 8. září, nebo to, co se tam peče, to jsem nepochopil nějak. Jakože někteří k tomu budou mít předpřístup, nebo co? Že bude mít ten předpřístup. A na ten pack asi taky. Jo, takhle, jasně. No, takže... City Skylines. Pec na dřevěné uhlí. Ty krásno, kam je to narovem. Hele, ono to tady nic neubírá, to je dobrý. Tady trochu, no. Ne, já to dám dál zase, protože já tam budu natahovat tutu. Je to nic neubírá, to je dobrý, přitom tady jako je prd, jo. Damn smog! Bych taky mohl používat to quick build. Machírek. Já doufám, že to pojede. Od 8. září tvůrci měščí budou moci tvůrci, kteří tu hru třeba doteď testovali a asi i nějací nový, vydávat videa ze hry. Takže to chápu správně. Mrkni dvakrát, pokud seš ten tvůrce. Nejde to. Nebudu lhát a naprosto upřímně řeknu, že by to bylo naprosto úžasný.
ale nestane se to. Podle mě se to nestane. Já jsem jako docela pozitivní člověk, ale tohle to se asi nestane. Jo, tak on. Follow! Nevidím to. Jantar, call me, YouTube. Děkuji moc za follow, víte mezi námi. Welcome. Welcome. Ať se ti u nás líbí. Dámy a pánové, přivítejte nového diváka. Mini vztahy? No, velmi mini. Jakože... Moc jakože... No... Není to jako... Myslím si, že s něčím jsem měl jako ještě lepší vztahy. Protože jako primárně na nic neodpovídají. Jednou jsem, nebo kolikrát, dvakrát, třikrát jsem se dostal do toho pátečního topu s těma městama, nebo topu, no prostě s těma ukázkama těch top měst. Jo, s Frontierem, no. Frontier. Tam jsou na mě hodný, jo. Tam jsou na mě hodně hodný. Jste best streamer ever, děkujeme. Se stejně myslím, že to tenkrát postali oni. Nevím, kde se brali moje číslo, ale... Co se to vypaluje? Čas výroby 34 sekund. 5, 17. Ocitý jsem... Žádný DLCčko nedostal, doufám, že ty nekecám. Já myslím, že ne, no, já myslím, že všechno koupil. Ale v pohodě, já jim klidně znova ukážu, znova klidně ukážu ten seznam těch DLCček, že mám fakt koupený úplně všechno. Třeba to bude takový klíč. Krásu. Před přístup. Strašně rád bych se toho dotkl. Ježišmarja. Strašný utkání. Ale to bych musel být asi fakt jako někde jinde trošičku, jo. Si myslím. Je to tady hezký. Nějaký parčík bych viděl, no. Něco to, co dělá to AIčko, že by se jako obtáhlo tady, že bychom udělali nějakou jako vrstvu. A obtáhli to prostě, no. Možná mohlo být dobrý, jen to sežere hodně peněz. Kolik máme, ty vole. Není to moc dobré. Není to jakože moc dobré. Tady nám upadá hospoda na této straně. Tady je to hodně nízko. Musíte si postavit ještě jednu hospodu, to žere 20, ty jo. Mě vůbec nelíbí. Mám takový nápad na dárek, tak uvidíme, jak to vyjde. Jaký dárek? Dárek? Jdeme dalšího spodu, co tady spokojí. Dárek?
Jako pro koho? BTV, nevím, jestli vyjdou ty komentáře. Ty přání. Jako je tam strašně... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 lidí, jo. Pro mě? Proč pro mě? Nic nechci, prosím tě. Nic nechci. Ne, fakt, tak nic nechci. Já jsem spokojený, já jsem dostal k narozeninám dort. Není tady nějaká random blbost, že by se to jako... Počkej. Jako vlastně můžeme to obtáhnout trávníkem. Ty krásová, to není úplně levný. Není to... Není to úplně levný. Bych to obtáhl trávníkem prostě. Tam random blbost, ale až dál. Random blbost. Oh, ok. Jakože teď není přístupná teda. Udělal jsem tomu hezký trávník. Chtěl pár peněz. Potřebujeme to. Až později. OK. Uděláváme trochu víc. Ve, počkej. Tyve, my máme jenom dvě ty traverzy. Bože. Jedem, kluci, jedem. Hlavně neutrácet, přesně. Už máš tu random blbost? A koukám. Osobitý park? Tak to je super, hlavně, že jsem ten trávník postavil, že jo? To se to zblázním. Tak super, no. Ty kráso! Negativní noviny. Ale jako úplně totálně. Tak. Hezky bude. A všichni budou spokojení. Gained an influence bonus. Mitch McConnell zase frýznul. Já si myslím, že by si mohl to... Že by si jako měl dát pauzu takhle. Jakože... Jemu je 81 prostě a...
got to start somewhere. Life's not always. Někdy musí začít život, není pohádka. Pytel peněz? Ne. Nic nebude, žádný expand. Dokud nebudu expandovat já. Když to zv... no, nevím teď. Jak jsem to nastavil? Počkej. Jak to zkusíme. Jo, vrací to prachy. Nice. Asi půlku to vrátí, ne? Si myslím, že jsme to nastavili tak půlku. Takhle můžu, že jsem to udělal tak hezký, jo. Ne. Ekvivalentové silnice. To je taková D1. Ty opravíš jednu část a než opravíš tu část, tak se ti rozsype jiná část a potom se rozsype ta, co jsi opravoval na začátku. Změnila se malinko hudba. Ne, tak tohle to tam hrála. Dobře, ještě se nezměnila. What the hell? Okay. Well, well, well. Počkej, co? Co je ten random? Došlo mi, že si můžeš stáhnout mod, který ti dává katedralu ze 14.4, takže si chystej sklo na okna. První ikona. Počkej, jak jako... Co? Tadle? To jsou stromy. Ten high? Fakt. To jsou nějaký stromy, ale jenom jsem nás úplně nechtěl, nebo jo, a je tam nějaká tráva. No tak jo, dobře. An explosion in one of your factories. Explosion. Trochu to bouchlo. Dobrý. Všichni jsou v pořádku. Nic lepšího není? OK. Dobře. Tak jen ručně. Ono to tady možná výzdoba přináší městu malé množství atraktivity. Blablabla, to je všechno. More
merrier. Ale bude to hezké. Bude to hezké. Baví vás to? Doufám, že jo. No dome se určitě, to se ptát musím. Aha, jsem tam hodně došel, nebo. A nebo jsem nezboural, to je jedno. Fakt jo, jsou tam hradby. Jako kdyby někdo věděl, že ta 14.4 byla fakt dobrá. Asi něco hraje v tom kostele, ne? Tam někdo zpívá. Je, to je hezké. Proto hezky. Hm? No, Fido, hm? Hmm. Aha, takže to baví Firu a domy se ne, chápu. Dobrý. Děkuji. A upřímně. Děkuji. It's all right, this, isn't it? Tak co to mejdlo? A to je nějaký divný, ne? To jak vyrábí málo. To mi nezdá. Jo, aha, dítě, já jsem idiot. Já jsem úplně zapomněl na tutu. Na ocelář. Kde to je furt? Pane, nemáme ocelárnu. I'm idiot. Už to sviští. Nechci nic říkat, ale zatím nejhezčí město z 1800, co si kdy postavil. A prdláč, mám je hezčí. Jenom kvůli tomu, že jsem názal ty parky? No, je tak všechno. Já chci ty mrakodrapy, jestli mi to bude hezký. Já jsem se k ním někdy dopracuju, ale to je pravdě hodně těžký, takže... říkali. All right, Dana. This one don't look too scary. Do you mind? Tenhle vypadá tak strašidelně. Můžu? Ne. Oh, come on. No, come on, CD. Come on. Už mi zase padají peníze. Proč? To je naprosto jednoduché. Protože nám dochází pálenka. Workforce shortage. What is that? What is that? Ty vole. Fuh. Jsem se lék do prčic. Co si říkáte, něco exploduje? Já to... Počkej, co my nemáme? Jo, ty. Máme expandovat. To jsou hasiči, takže já když se poženu tímhletím směrem, tak nic neskazím. Granary stock, it's very low, Saya.
No jo, už se na tom pracuje. Nechtěl. Za všechno může čas. Ten, co se skrývá v nás. No tady, to, jak to uděláme tady? Já jsem úplný idiot. Ale to je v pohodě, tohle funguje normálně, ale tady to budeme muset udělat jak. No. Je. Yeah. To jsem nechtěl teda. Teď hraje po delší době ta jiná skladba. A to možná to, já to asi možná obejdu, no. I když mi se líbí ty barášky, jako když jsou inervaný takhle k tomu... K tomu. To je fajn, to vypadá dobře. Ale pro moje usnadnění možná to mám obejít. Já taky. USA omezí vývoz některých čipů Nvidia do určitých zemí Blízkého východu. Určitě tam postavit ty kadiboudu, no jistě samozřejmě. Mám to obejít takhle? Abych to takhle obešel. Pro mě to bude jednodušší. A potom tam někde uděláme... tohle tady vyšlo úplně. A to je jedno, to bude chodník. A potom by se to... Chtěl prčit. Propojilo v těch částech. Kde jsou ty křižovatky. To potom mě bude nejlepší. To bude takové light. Yeah. Bude lepší. Tady se mi to nepovedlo. Magistrále přes město, uhum. Ale ty máš, jakoby že, nebo? Nevím, ale vypadá to co pěkně, takhle. To je takový malinkatý hezký městečko. Samofal, smrdí si ty. Ale mě si tady s tím hrajou, místo toho, abych tady konečně postavil to mejdlo. Je čas udělat mýdlo. Je čas udělat mýdlo. Let's do this. Mýdlo. Něco jako i ta dvojitá cesta, ale jen trte uprostřed má stromy. Jo, opačně, jasně. To by se mohli taky, no. Asi ti to šlohnu. Minuta. A třicítka. Oh, takže budeme potřebovat asi dvě tyhle ty. Dobře. Už to asi nebudu zvládat, teda. Pa.
Ale jo, na tu střední si to docela dá. Zatím. Je to teda sice takový, jo. Tady je to úplně nejlepší, ale dá se. Je sila. We're taking every care. Sila na prasátka. Jenom to funguje, že jo? Vypadá to pěkně. Mohu poslat foto? Tak jo, určitě pošli. Ale myslím, že jsi mi to asi posílal, ne? Jestli to bylo v nějakém, v tom snímku těch, tý osmnáctky. Já si hlavně musím potom zbavit těch prašných cest, že aby to nevypadalo tak. Čudně. Ajaj. Ne, já nechci další tu. Další hasičskou stanici, jdeme. Ježi, po nich je pivo zase. No. Ještě musím zvýšit oblečení. Tum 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 pam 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 pa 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 pa. A jo, my vlastně máme i silo na ty. Já se podívám, kolik tam máme. 90. Máme silo i na ty ovce, tak to můžeme taky přibůstit, ale se bojím, jak moc nám to bude vyžírat. Je to tlustý dvě, ne? Jak moc tam to bude vyžírat. Jo, ono je to asi v pohodě. O kolik to přidává? Když tam jsou ty sila. Počkej, tady to je. 200? Jako vážně? No way. OK. No není špatný. Jestli to takhle bude fungovat i u těch ovcí, tak to je dobrý. Prostě pobůstěný ovce. On tady trochu nezvládáme, no. Trošičku jako nezvládáme. To samý traktory. Nice. Teď tam toho bude ale hodně kvůli těm silům. Teď tam toho bude hodně. Já prosválně. Tak přemýšlím, jestli teda expandovat. Možná. Bouška? Bouška. Aha, zkusíme tady, když tak to posunem. Je super, že můžeme posouvat. Čau z Ostravy. Máme se tady fajn. Teď už se ta hudba ale hodně opakuje. A nebo jsem tak, taky to hraju skoro 3 hodiny, že jo? No takže teoreticky teď by to mohlo být tak pobuštěný, že by to šicí dílna měla zvládnout, druhá, ne? Nebo druhou dílnu, že by to mohlo zvládnout. Já si mrsknu už sem, protože ono to bude přetížený.
ještě ta spokojenost, ta pálenka. Brambory asi moc nepobustíme, teda pokud si nekoupíme nějaký odbor na to. Jestli tam nějaký vůbec je. Komu bych se podívat? Co má on? It is not my job to know their crimes, only to find a fitting punishment. Bramborová farma. Chmilová farma, bramborová farma na a to... Počkej, 78 300? What the hell? To je nějaký hodně drahý. Nebylo to levnější? To není moc hezké. Horning. Produktivita plus 20. To je dobrý. To se asi taky udělo. A za 5000, jo. Spíš padám, než vydělávám. No. Koukneme k tomu. Hele, našel jsem tady všechny ty NPCčka, nebo nenašel? Jo, to nemáte. Velký obchodní koncese. Ogare, ty už jsi tak starý? Velmi. Velmi. Asi ne, jak se máš. Jo, ještě tu Madame Kahine, ty vole, kdyby mohla být. Asi vlevo. Nahoře, možná? Kvalitní dřevěný... Oh, teď se to změnilo. Sada pro údržbu lodí. Obchodní koncesce, kvalitní dřevěný trup. Tady mám nějaký quest někde. Mám zase volno na 10 dní, takže báječný, a co ty? Dobrý. Přijdeš v sobotu na stream? Jak se daří AIčku? Ty kráso, jsme na tom tisíckrát líp, tyjo. Musí expandovat určitě. Že nemůžou. No, co jsem to chtěl. Umadam. Kde mám loď? Jo, tady. Attention for the admiral. Paráda. A jdem. Piráti z Karibiku, prokletí černé perly. Ale zahrál bych si někdy 2205, tyjo. Zase. Jakože... Počkej. Jsem takový zmatený. An explosion in one of your factories. Tady něco je. Aye, aye. A fire broke out. Aj. Ty vole. Pěkně, no. To tady celý vyhořelo. I want to look after everyone. Benet ti posílá dára 2400 mincí. Oooo, děkuji převelice. Tyjo, ta je hodná. Ta je hodná. Ona nám poslala to, dáreček. Ta je hodná, ty tam to tady celý hoří. Vyplatí se sem dávat ty hasiče, nebo ne? Já nevím. Tak to spadne, že jo. Než se oni nabijou, tak to tady schoří. No jistě. Takže tady to tady. The fire left ruins behind. So brave and so many lives saved. Yep.
A možná jsem to mohl jenom vypnout. To jsou hodně pěti ostrovy. Flagship awaiting instructions. Tyjo, kde by mohla být? Tady, tady. Kde by mohla být? Možná... On our way. Možná někde tam, no. Děkuju, mrknu. To je krásný ostrůvek. Tady je ten. Tady bude pretno. Takže by byla někde tady. To bylo. No, a i když... Kde je? Nic není. Já se bojím těch korzárů tady. To je docela blízko. Kde je? Mě napadlo, že by bylo tady. Můžeš ta bílá místa projet pomocí Efira, tak uvidíš, že se tam stojí nebo ne. A vím, no. Tam je nějaká lodička. Ale to jede od toho toho. Se by byla někde veprostřed, ne? New orders? New orders? Got a lovely bit of stuff coming in. Vystřeluje bolest do hrudi. Ryby. Ryby in the problem. Budu stíhat, no. Tak to měl hodit spíš na druhou stranu. Už to totiž hodně daleko, no. Podle mě. Jedou tak nějak něžně ty jajíčka, no. Flagship at your service. To bude kde je. To bude někde u toho. A to Bosna, že by byla hned vedle něho. Jak těm korzárům moc nechci. Yeah. Děkuju moc. Děkuju za to, no, tak to já to budu muset asi prodloužit malinko.
Děkuji moc, vítejte na ANO streamu. Děkuji převelice. Welcome. Vítej po Polarkat. Vítej. Mé jméno je Cityman Life. Streamuji 10 let. I hope you don't disapprove of gift giving. A možná ještě budu. Já jsem dostal další mince. Nazdar pivo. Jak se máš pivo? Vítej pivo. Jak se máš? Děkuji moc za raid lomeno host. To kousek to prodloužíme. Ježíš, ten domist, ten bude úplně nadšenej teď. A teď hledám. Počkej. Uj! No, tak to jsem si fakt pomohl. Pivně, paráda. Tady byla žlutá loď. Co to znamená? A jela tady dolů. A teď jde nahoru. Jo, to je ten, to je on. Tohle kde je? Neříkej mi, že u těch korzárů. Nemám z toho dobrý pocit. Já zase přijdu o loď. Počkej, není to tamhle? Ne. Nebo? Tam totiž něco bylo, že jo? Tady něco je. Tam... No ale to je hned vedle těch korzárů. To nedopadne dobře. Kde je? Dobré ona. Ale to je hned vedle korzárů. Já nechci, já se bojím. Jedeme správně, ale jsou tam korzáři. Jo, já mám přesně vedle korzáru, no to snad ne. Ty kráso. Tak to se moc nepovedlo, no. Ty kráso. Finanční gigant! Finanční gigant, rozpočtový přebytek, který hlásí společnost, v jejíž čele stojí Clifford Bundy. Přichází éra prosperity. O firmě se říká, že má ruku Midasovu. Jistě pro chudáka starého Midase. To moc dobře nedopadlo, ale nelpíme na negativech. Naplňme. Země zaslíbená, osadníci dorazili ke břehům ostrova Chválín, nyní se jim otevírají dveře do nádherné utopie. Samozřejmě, že kdyby zde žili, věděli by, že nic z toho nemají očekávat, ale expandování je zkrátka potřeba. Katastrofální exploze. Televize Novano. Naplňme negativa, pozitiva musí z domu vydat. Jo, tohle se dá žít v souladu s vlastními zásadami. A tak určitě. Také chci šířit dobré a pravdivé zprávy. Mně bliká kamera, já to vidím bokem. Má kvalitní brambory, má obchodní koncesi, má velkou obchodní koncesi. Na co to je? Má se důležitou práci. Na co to je? No jistě, jak jinak. Ty vole, srovnej si ho! Ty vole. Prepare the fire! Ale jo, naše děla jsou docela namakaný. Ale asi dostanem. Děla ještě jednu.
Ty vole. To nedopadne dobře tohle. You are right to be cautious. Ještě. No. Tak, a jestli tady někde? To zněla jak v The Sims Code, jo. Zde ji rychle schovám někde za rohem, doufám. Pryč odsaď, tyhle. Nová skladba. Slyším, ale to je kvůli tý týne. Když jsme na jejím ostrově. Já musím za chvilku to se despavnout, protože já totiž zítra taky job. Ta je její, no. No právě, je její, ale ne naše. Myslím, že se za to dá koupit úplný pr... D. Opraveno? Ne, ještě ne. Oni nás sledujou, hajzli. Jdi pryč? Už. To jsou hadi, to jsou hadi. Nemám je rád. Nabíjíme loď. To byla nová. Startling brush-footed butterflies. Automatická prava. Please allow me the chance to study them. Ne. I could never be angry with you. Přátelé, takhle staví domes. Ty kráso, to je neuvěřitelný prostě, že jo. To je neuvěřitelný. Tam máš pěkný, tam máš hodně pěkný. To nevím, jestli se k tomuhle dopracujem. To máš fakt hodně pěkný. To máš možná extra pěkný. K tomu se asi nedopracujem. On our way! On our way! Hele, no, chlastačka, není? Já se podívám. Kde je ta pálenka? Co nám chybí na pálenku? Nejsou brambory, no. Ani pálenka. Není jedno, ani druhý. Dost debilní, jo. Je to bychom měli malinko šoupnout. Určitě. Diagonální budovy jsou hustý, všimnul jsem si toho. To vypadá hodně dobře. Tyhle, to sem nevejde. Čau, Vyspře, jak se máš? Universal Pictures uvádí Five Nights at Freddy's Official Trailer 2. What the fuck? Já se bojím. Jakože, doslova. Konečně doma? Jo, takže ty jsi byl fakt v práci. Potřebujeme pálenku. Ta se vejde sem a brambory dáme sem.
Počkej, potřebuju políčka. Jak jako... Tak třeba jako takhle, ne? Je, to vůbec nepovedlo. Ups. Vylepší skladiště. Chceme, nechceme. A uvidíme. Třeba to pojede. To se furt stěžuje teda, ne? A to pojede. Takže pálenka Pavrt. 31. Dobrý, to půjde. Čtej, dáme cestu. Something for all seasons. Something for all seasons. Zase hoří. Ty vole. A přece nám budu muset postavit tu jednu hasičskou stanici, tohle pak nejde. Odbory nechci, chci hasiče. Small epifarm na mošt, přesně. Je, já jsem, ne, dobrý, to je jedno. Jedeme. Ajaj. Out of control, kde mám? Jedeme, kluci, jedeme, mobilizace. Ne. Na to savu pracuju de facto od vydání. Na tom savu? Tam mi si ho nalej do očí. To je nebezpečné. Ježiš, to je blázen! Jak si udělal ty diagonální cesty? Teda, jakože... To jde? Ty vole. Modem? God damn it. Ty vole, to je úžasný. To je brutální. To je kam hodit na Discord. To je fakt brutální. To, já tohle to tady asi úplně neočekávám teda. Já asi budu rád, když... Au! Když to, když postavím tutu, to monument aspoň. To jako budu, to budu hodně šťastný. To je vlastně taková priorita tady toho našeho hraní, jestli teda se zase neodmlčím. Jak už je to zvykem, snažil jsem se, asi 20krát představoval, hustý to, hustý. To chce na Instač. To chce na Instač. No nicméně, přátelé, já se budu muset taky rozloučit, protože jinak budu úplně zítra na salát.